No jak jako vtip, rozumíš? Všecko to byla legrace, ne? Prostě od začátku do konce to bylo myšlení jako parodie, protože jsme vlastně neuměli hrát. Tak co ti zbývá, že jo? Buď když neumíš, tak si z toho musíš dělat srandu. Tak proto to bylo divadlo s kostýmama, měli jsme tam holky, které zpívaly a právě že se třeba cvičila Spartakiáda, nebo prostě všichni nastoupili a hráli jsme v plynových maskách. Jo? A nebo prostě, nevím, taková legrace to byla. Tak dál. Po ukončení čínského gymnázia jsi odešel studovat na DAMU do Prahy, říkám to správně, na hudkářství. Ne, na nic jiného. Na DAMU, na herectví, na moje činoherní herectví na divadelní fakultě. Loutkárna byla fakulta vedle, s kterou jsem teda, protože jsem do té doby hrál jenom loutkový divadlo, tak jsem hrozně s nima kamarádil a dokonce jsem v půlce studia v roce 90 požádal o přeložení, o přestup, že bych přestoupil z činohry na loutkárnu, protože tam jsem měl mnohem víc kamarádů, všechny ty lidi jsem znal z divadelních přehlídek a cítil jsem se tam líp, ale nakonec mi to můj ročníkový šéf, pan režisér Frehár, nepovolil a já jsem mu za to dneska vděčný. Kde jste měli v té době zkušebnu? Přestěhovali jste se ze Starých Hradů pak postupem času vlastně do Prahy. Kde jste zkoušeli? Jaká to byla místnost? Bylo to něco vlastně taky zámek, anebo to byla nějaká horší zkušebna? Byl to sklep pod divadelní fakultou. Vlastně jsme si od divadelní fakulty učili sklep přímo v Karlově ulici pod školou. Tam to byly vlastně dvě místnosti, tam jsme si to vymalovali, udělali si tam zkušebnu a zkoušeli jsme tam několik let. A taky to bylo hezké, protože třeba přesně v roce 89 přišla revoluce a přestalo se učit. Škola se stávkovalo se, ne, všecko se prostě řešilo, výjezdy, jo, a ta škola prostě nefungovala, my jsme se rok neučili. A zatímco všichni nahoře prostě makali, prostě jeli, tak my jsme zalezli do toho sklepa a začali jsme prostě, že obnovíme Starý Hadry. A začali jsme prostě tam hrát a zkoušet. A ta zkušebna byla teda vynikající. V centru Prahy, v Karlově ulici, paráda. Jak se o vás dozvěděla republika? Jak se to vůbec stalo? Jak jste prostě vylezli vůbec na povrch ze sklepa, kterým, a byla to konkrétně písnička, nebo jak se tohle přihodilo, pomohl vám někdo nahoru, nebo jak to bylo? Stalo se to všecko z písní Dlouhej kouř v roce 97. V roce 95 jsme vydali první album eponymní Činasky, toho se nikdo nevšiml, prodali se ho 2000 kusů za dva roky a v roce 97 jsme vydali Dlouhej kouř, kdy prostě písnička Dlouhej kouř se chytla v rádii. A během prvních dvou dnů se prodali 2000. No, a od té doby vlastně jsme vešli v nějakou obecnou známost a od té doby nás hrajou rádi a lidi chodí na koncerty hodně. Takže od roku 1997. Po ukončení DAMU si ale studoval dále. Je pravda, že jsi studoval na Ježkově konzervatoři, je to pravda? Ne. To jsem se špatně doslechl. Ale můžu ti říct, že loni na jaře jsem měl doma normálně přihlášku na Ježkovu konzervatoř na zpěv, že se normálně přihlásím a budu tu studovat, čo? Abych si to naučil, teda, jo? Ale pak tu přihlášku prostě jsem nepodal, protože mi došlo, že vlastně škola začíná od září. A my jsme jeli listopad, prosinec, šňůru a předtím jsme to museli připravit a já jsem věděl, že vlastně, když bych tu přihlášku podal a vzali mě, tak můžu nastoupit do školy až třeba v lednu. Což je jako, je to, že jsem to nakonec nepodal, ale cítím v tom jako handicap. No. Si nemám vzdělání hudební žádný, na zpěv chodím na soukromý hodiny už 5 let a strašně mi to pomáhá a chtěl jsem jako vlastně ještě zkusit jiný učitele a jinou školu, ale uvidíme, no, třeba se k tomu dostanu, já bych rád studoval. Pro ty, co to třeba neví, jak vzniklo tvoje umělecké jméno? Jo, tak to je stará historka. Přišel jsem v roce 92 do Východu Českého divadla v Pardubicích, první den. Nastoupil jsem tam jako herec. Byla první zkouška, všichni, soubor tam byl nastoupený. Já jsem si s nima podával ruce a řekl, dobrý den, Michal Novotný. A v tom souboru už byli 3 Novotní. Pavel Novotný, Dáša Novotná a ještě jeden kluk Novotný v technice. Tak oni jako říkali, ha, to se nám to bude plíst, že jo, vy jste čtvrtý Novotný. A potom ještě ten Pavel Novotný, což je 2metrový chlap, jako hora. Znáte ho z reklamy na Tatranky. To je ten, co
takhle pokos, takhle tou jednou ranou zkosí ten smrk. Ten za mnou přišel a říká, pane kolego, víte, že v tomhle divadle Novotný jsem já? Já jsem říkal, no, tak pane kolego, samozřejmě, byl jsem tam první den, že jo? Tak když teda jste Novotný vy, tak já budu třeba malátník. Tak to vzniklo, náhoda. Teďka mi popiš, jak vzniká vaše tvorba. A tím nemyslím jenom písničky a muziku, ale jak vznikají vaše videoklipy. Aktivně se zapojujete vy jako kapela do těch videoklipů, anebo svěřujete s režisérou scénář, anebo jak to prostě vzniká? Popiš mě to trošičku. To je písničku od písničky. Třeba první klip, který jsme natočili, byl na píseň Falešná podpora, nebo vlastně Pojď si lehnout, co jmenuje ta píseň, a točili jsme ho s Honzou Hřebejkem, což byl vlastně spolužák. A vzniklo to tak, že jsme si sedli do vinárny u Sudu, kde byl zrovna Burčák. A seděli jsme tam 2 dny a 2 noci. A vlastně bavili jsme se o tom jenom, co se nám v klipech nelíbí. Co prostě nikdy v klipu nesmí být. To jsme si napsali 2 až 4 věcí, které se nám nelíbí. A pak vlastně už bylo jenom málo věcí, které se nám líbí, a natočili jsme spolu klip. A do toho jsme mluvili strašně moc. Jako kapela tenkrát. Ale potom postupem času, někdy je to tak, že prostě my vlastně oslovíme nějaký režiséry, třeba 2, 3, každý z nich vymyslí nějaký sižet, nějaký nápad, jednoduchý prostě, jenom jako návrh, jak by to mohlo vypadat, my v kapele se o tom poradíme a ten, který se nám líbí, tak vlastně s tím režisérem pak spolupracujeme. Zatím se málo kdy stalo, že by opravdu jsme šli něco točit a nikdy, a nevěděli jsme co, jo? To jako vždycky se řeší, klipy jsou důležité. A teďka mě řekni, jak třeba vznikají písničky. Někde jsem slyšel v rozhovoru, že říkal, že někde v parku si seděl s dívkou a dokonce výčině bylo řečeno, že hledáš holku s dílnou a tak vznikla jedna písnička, ale jak to pak probíhá dál? Přineseš nápad v kapele a jak to pak probíhá dál? Tak když budu mluvit za sebe, tak já vždycky ten nápad donesu prostě Španělka, zahraju, sloka, refrén, motiv nebo něco prostě, jo. A potom vlastně, buď to mám už jistou představu, jaká by měla být rytmika a basa k tomu, co by měla hrát druhá kytara. A když ho mám, tak to všem jako řeknu. Když ho nemám, tak prostě jenom začnu hrát prostě ten motiv, hrajeme a každý si vymyslí svůj nástroj. No. To je prostě fakt od písničky jako jinak. Jsou písně, třeba píseň, nevím, řeknu Tabáček nebo prostě Láskopad. To jsou písně, které Franta, náš kytarista, vymyslel doma. A vlastně tak, jak je vymyslel, tak jsou na desce. Jo? Už se s tím nemuselo nic dělat. Pak jsou písně jiný, prostě, který Franta vymyslel doma, donese a my jsme je předělali úplně prostě 1970, nebo prostě Ázie má 10 verzí, nebo prostě Klára má taky asi 4 verze, než prostě jsme se dostali tady. Takže to je pak jako kolektivní práce, že my vždycky před deskou jdeme do zkušebny a tam to hrajeme dokola a řešíme to na místě, no. Každý si vymýšlí svůj nástroj. Vlastně je to kolektivní práce a vždycky to poslední slovo má autor toho nápadu. Takže ten, kdo jako vymyslel tu melodii, ten prvotní nápad, tak ten má vlastně to poslední slovo, vlastně to právo veta, že říká ano, nebo ne, kluci, takhle ne, prostě. No? Jak to vzniká?